maličky si uděláme opening. Máme toho tady fakt hodně, tak jdeme otevírat. Blingy na začátek normální. Super. Rárka, škoda. Musíme to tady rozjet. Máme ještě hodně toho. Rare, škoda. Máme další. No tak já si nechám bedny na úplně konec. Tak, bedny si necháme na otevírání potom. Či je nám něco padne. Martin napsal na komentář. OMG, ta Maja. Tak, máme tady velký já otevřel bednu. Tak, škoda. To asi nevadí. Edgar! A myfická. Pojď na mě. Raft. Tak máme Rafta. Dej mu dislike. Za chvilku. Dej mu dislike, ty jsi čůra. Tak máme tady docela velký opening, jsem si pro vás připravil. Nevím, proč někdo odhlásil odběr, jsem fakt smutný. Za chvilku bude mít Rafta. Tak, za chvilku budeme otevírat bedny. Já vím, to vás docela nezajímá, ale počkejte si. Máme Rafta! A teď je další epická a to je Bell. Tak jo. Tak a teď si dám otevřít bedny. Tak. Rare, škoda. Hlavně, ať máme štěstí. Myfická. 500. Super. Další. Epic. A rare, škoda. Víš, kolik Martin má? A myfická. Myfická. Nany! Skin. Já jsem myslel, že nemám Nanyho. Další rare. Už 3 myfický. Hej, bro, připojíš mě. Epic. Skin na Sprouta. To nějak padá. Rare. Tak bude mít větší ještě štěstí. Bude mít ještě trošku větší, prosím. Hej, já jsem měla Legendary. Rare. Ještě nám zbývá hodně před. Tak teď to poklikám 5. Teď to rychle poklikám. Pojď, to nějak není štěstí. Epic. Super. A Legendary. Co si myslíte? Napište do komentářů, co spadne a jdem otevírat. Skin na Max. Leopard Max. No, tak tohle byl celý opening. A tohle bylo dobrý auto. A já už musím ukončit, protože nikoho jdu připojit a to už nesmíte asi vidět. Tak já vám ještě... Nikoho musím připojit, chvilku počkat. No tak, už jsem zpátky a tak já bych si asi zahrál Knockout a vyberu si postavu.
Škoda, že mám zatím kita to. Tak si vemem Edgara a vylepším se ho hned na max. Tak. Podle je lepší tohle. Určitě tohle. Tohle a poslední, skoro poslední bych, co z tohohle? Já bych dal tohle a hypercharge 100%. Tak. A budeme hrát. Tak jdem hrát. Jdeme si hned skin. Jestli mám blingy. Podívám. Asi jo. Zkusím. Třeba. Tak si koupím tenhle. Dneska jsem si kupoval nějaký gemy. Tak by to mohlo stačit. Tak jdem do hry. První hra. V dnešním videu se aspoň zahrám 3 zápasy. A nebude to jen knockout, potom si dáme duo a potom proti sobě. Tak, ještě Dynamite. Tak, Evie dostala. Víte, že tohle je MG Fitmana. Pizzáky. Mě porazili. A Rico je na to sám. Zrovna Rico. Proč? Zrovna Rico zbyl poslední. A Kodovip. Škoda, nevá. Ještě máme poslední kolo, aby jsme mohli vyhrát. Wow. Jsem úplně zapomněl, že může přezeď, když má ulty. Joj. Teď Rico udělal docela zbytečnou věc. Využil ulti a hypercharge. A tohle kolo jsme prohráli. Kvůli Rickovi, proč si bral zrovna Rico? To nechápu. Takže si teď asi vyberem jinou postavu. Vyberte do komentářů, já si zvolím... Hele, já si můžu dovolit tady Kodeduse nebo někoho. Počkat, chvilku stopnu, já si musím dojít na záchod. Tak já jsem došel si na záchod a otevřeme si hned Megabox. Tak toho tam moc nebylo. Tak nevadí, otevíráme hned další. Co to je v těch Megabox? Tak mám si normální. Říkáte mi, že normálně tam padají jenom coiny. Teď já nemám všechny postavy. Já jdu pryč z toho shopu. Měním si hned ze Shelly, tak na Leona nebo Crowa. A tady si změním profilovku na Crowa. Tak a teď. Tady si veme Crowa taky, nebo Spike.
potom Leon a poslední, tak třeba tohle. Se mi to nějak seklo. Já to musím. Tak už jsem zpátky, už mi to dá. A teď si, jak jsem říkal, vyberem duo. A vymám si jinou postavu. Na duo, abych viděl Crowa. Tak dám. Tak jdeme hrát další hru. A to vypadá na... Jo. Tady musíme rozbit bednu. Další. Tamhle je Raf. Já bych se asi ještě vzal nějaký ty... Ne. Logofity. Mám ušel. Logofita. Vypadá to, že umřu. Já umřu. Dobrý, žiju. Ještě vlastně... Dobrý. Umřel mi kámoš. Dobrý. Žiju. A víme, že tady někdo je v koři. Vypnám. Easy hra. A já vám řeknu, že tohle je fejkovaný a můžu vám na to dát i můžu vám dát na to kód, že tohle je fake a to. Víte, mám nekonečno gemů. Takže máme wifickou. Třeba jako si teď wifickou můžu jen tak koupit. Takže takhle půjdu jen tak, jo. A třeba tady je ten Squeak a koupím si ho. Tak a teď máme epickou a klidně si ho můžu koupit. Já Squeaka mám hodně rád, takže se ho vylepším, ale to ani nemusím, protože když půjdu do shopu a jestli umíte anglicky, tak tady je Upgrade and Brawl. A když si to dám, co to restartuje, tak a teď když půjdu na Squeaka a Squeak je tady, tak je na maximální level. A máte tady třeba ještě víc, třeba všechny brawlery tady za jeden gem. A tady unlock všechny skiny a tady jsou 10 star dropů, si můžeme otevřít. Otvíračka. Je to docela zbytečný, když si můžete tady mít všechno. A já vám to řeknu, musíte přes Google, jestli znáte Google, tak musíte přes Google tak najít přesně, tak musíte najít přes Happy Mod, tak musíte najít přes Happy Mod Brawl Stars a tam se ho stáhněte. Tak a tohle vypadá na konec videa. Jsem slíbil ještě třetí hru, ale to už se mi nechce, tak naschle.